rozítka. Nemám rozítka. Mám zřejmě celou zádech. Jenom rukáno. Tak přede se mezi svým druhou trasu. To je tady ta první. Ta postola je tady ta. Jede proti s druhou trasa. Jestli máte rozítka, to je mezi dva. Říkám, tady holka se stěžuje na 50, jo? Jo. Mě samozřejmě zákrok v budově musel probíhat i zákrok venku před budovou, vzhledem k tomu, že pachatel se dostal na ochoz a manipuloval s dlouhou střelnou zbraní s optikou a byly ohroženy životy a zdraví občanů v okolí té budovy. Takže zároveň s zákrokem uvnitř budovy probíhalo venku opatření k zajištění perimetru a přestože tam bylo aktivně nasazeno spoustu policistů, došlo k tomu, že i na veřejné komunikaci došlo ke třem zraněním ze strany pachatele. Dále bych chtěl říct, že celou noc probíhala ze strany policie ohledání místa činu, ztotožňování obětí a ztotožňování zraněných osob. Podařilo, když bych měl upřesnit teda ta čísla, tak v současné době je potvrzeno 14 obětí ze stran studentů a dalších osob a jeden pachatel zemřel, takže celkem 15 obětí. Máme 25 zraněných osob. 14.59, bohužel přichází poznatek o střelbě na Filozofické fakultě v Praze, ulice Jana Palacha. To, co už tady zaznělo z úst pana krajského ředitele, hlídky byly na místě do několika minut. 15.11 je přidán poznatek na operační řízení, že podezřelá osoba se pohybuje na střeše Filozofické fakulty. 15.20 je dokumentována informace, že pachatel je eliminován, jak už tady zaznělo úvodem, pravděpodobně se sám zastřelil. Jestli selhal systém nebo jednotlivec. Ale věřte tomu, že v tuhle chvíli by bylo předčasné to konstatovat, protože těch informací zase není tolik. Ale buď selhal systém nebo jednotlivec.